Vítejte u naší série instruktážních videí zaměřených na požární ochranu v prostředí hotelu. Bezpečnost našich hostů a personálu má pro nás nejvyšší prioritu. Instruktážní video požární ochrany obsahuje tři části: požár v hotelu, požár na chodbě a požár v pokoji. Prosíme o pečlivé shlédnutí celého obsahu. Požár v hotelu. Jak reagovat v případě požáru v hotelovém komplexu? Pokud slyšíte v hotelu hlášení o požáru, postupujte dle instrukcí tohoto hlášení. Neprodleně uzavřete všechny dveře a okna ve vašem pokoji. Následně si vezměte své osobní věci, klíč nebo kartu od pokoje a při odchodu vypněte klimatizaci. Ihned opusťte svůj pokoj a zavřete pokojové dveře. Následujte zelené značky určující směr úniku. Evakuační výtahy jsou určeny pouze pro hasiče. Následně vám personál hotelu poskytne další informace. Požár na chodbě. Jak reagovat v případě požáru na chodbě v hotelovém komplexu? Pokud zaznamenáte extrémní požár a kouř na chodbě u vašeho pokoje, ihned uzavřete hlavní vchodové dveře. Nikdy tyto dveře nezamykejte. Použijte telefon a zavolejte na recepci a na tísňovou linku 112 a informujte o situaci. Tísňová linka, jak vám mohu pomoci? Dobrý den, v hotelu na chodbě je velký požár. Pomoc je už na cestě. Snažte se zachovat klid a dodržte následující postup. Jděte do koupelny a namočte ručníky v umyvadle. Utěsněte dveře mokrými ručníky a další si vemte sebou. Vypněte klimatizaci. Otevřete okno a volejte o pomoc. Vyčkejte na příjezd hasičů. Požár v pokoji. Jak reagovat v případě požáru v hotelovém pokoji? Pokud začne ve vašem pokoji hořet, pokuste se oheň uhasit hasicím přístrojem, který je umístěn na chodbě hotelu. Hasící přístroj je značen červeným piktogramem. Jestliže je požár mimo kontrolu, volejte ihned 112 a vezměte si své osobní věci, klíč nebo kartu od pokoje. Dobrý den, tísňová linka, jak vám mohu pomoci? Dobrý den, chtěl bych nahlásit požár v hotelovém pokoji. Ihned opusťte pokoj, pomoc je již na cestě. Vypněte klimatizaci a neprodleně opusťte hotelový pokoj a zavřete za sebou dveře. Aktivujte požární hlásič a volejte hoří, následujte zelené značení. Použijte evakuační schodiště. Recepce vám předá další informace. Děkujeme, že jste shlédli vstupní instruktáž požární ochrany a přejeme vám příjemný pobyt.